Dobrý den, dámy a pánové, vážení posluchači, mé jméno je Josef Podlipný a opět vás vítám mezi rentiéry. Dobrý den, moje jméno je Vladimír Fichtner a těším se na naše dnešní povídání, které je na téma, že vlastně s velikostí majetku roste i náročnost správy a my se aktuálně věnujeme diskuzím s rodinou, která má ten majetek opravdu velký a tím pádem potřebuje na to nebýt sama. Pojďme na to. Vláďo, s tímto klientem už pracujeme mnoho let. Takže už leco se zná o správě rodinného bohatství. I přesto on i jeho partnerka a děti oceňují, čím vlastně s nimi procházíme. A nejsme to jenom my dva. Můžeš s našimi posluchači nasdílet v podstatě, jak to vypadá, ten set různých aktivit s touto rodinou? Tak s Martinem jsme prošli už docela dlouhou cestu, už víc jak 10 let, a možná dokonce už 12 let. Spolupracujeme, začínali jsme na nějakých 30 milionech korun. No a protože měl úspěšnou firmu, tak ten majetek rostl a postupně na 500 miliardy, pak prodal firmu, 1 miliarda. A dneska máme v mandátu od Martina nějakých 1,6 miliardy a Martin prodává další firmu. Tentokrát tu největší, co má, a už nikdy nic dalšího tak velkého pravděpodobně, jak říká, asi nebude. Takže mluvíme o možná dalších 3-4 miliardách. A Martin nás požádal vlastně o to, aby, když už to začalo vypadat, že to dopadne, ale pořád je to na 6 měsíců možná, tak aby jsme mu pomohli se na to připravit. Protože 5 miliard mít znamená mít to dobře rozmyšlené. Takže když si věci člověk nerozmyslí dopředu, tak to nemusí být úplně jednoduché. A může tam udělat zbytečné chyby, kterým se jinak může vyhnout. Vláďo, ty říkáš, když to nerozmyslí dopředu. Jak moc dopředu vlastně začaly tyto aktivity? To určitě naše posluchače bude zajímat. No možná to bylo 9 měsíců, teď je to nějakých 6. A samozřejmě ta transakce jako není úplně jistá, kdy přesně dopadne, ale očekávání je, že od této chvíle zhruba za 6 měsíců. A Martin zároveň říkal, ale já vlastně se tomu nechci tolik věnovat. Já bych potřeboval jako pomoct trošku víc, než to, co jsme zatím dosud spolu řešili v těch finančních investicích. Potřeboval bych se na to podívat trošku jako ještě z většího nadhledu. A potřeboval bych, aby jsme to probírali i společně s mojí ženou, Janou, budu říkat. A vlastně se scházíme každý měsíc, oni tomu věnují 2-3 hodinky měsíčně, za nás vlastně té schůzky se zúčastní vlastně celý manažerský tým, jako opravdu nejseniornější lidi, které máme, kterých je 6 dneska, a včetně nás 2. A občas nás pustí i ke slovu. Ne, dělám si legraci. Máme co sdílet, ale na minulém meetingu jsme dostali přidělenou trošku kratší čas, než jsem si představoval, ale protože bylo spousta jiných zajímavých témat, které měli připravený kolegové. A ta naše role je vlastně, až dopadne ta transakce za pár měsíců, tak aby měsíc, 2 předem bylo všechno předpřipravené, aby co bude potřeba ověřit, bylo ověřené, a aby Martin s Janou se mohli vydat, jak říká Martin, na zaslouženou 10letou dovolenou. Takže to je naše role. Pomáhat v tom, aby člověk se v těch detailech, protože ono to je docela hodně věcí, na které je potřeba myslet, aby se taky neutopil. Vláďo, děkuju za inspirativní začátek tohletoho příběhu. My dva víme, co se s Martinem a Janou probíralo na těch jednotlivých setkáních, kterých už máme za sebou několik. A naše posluchače určitě zajímá nějaký hlubší detail, protože teď to je ještě takové jako přece jenom trošku zastřené. Rozumím. Pojďme nasdílet s našimi posluchači ty jednotlivé kroky.
a možná i způsob, jak se ta témata rozebírají, tak, aby to bylo prospěšné. Mm-hmm. Možná začnu od toho strategického pohledu, protože v okamžiku člověk se při takovéhle transakci nesmí utopit jako v příliš velkém detailu. Mm-hmm. A ten detail může přijít později, ale to, kde začínáme, je to jako s dalšími klienty, kdy se bavíme o tom, že rodinné bohatství má takové 3 oblasti. Materiální oblast, to znamená ten majetek, ano. A rodinu a filantropii. Mm-hmm. Většina lidí, s kterými my se potkáváme, tak často přechází z té fáze číslo 1, budování majetku, logicky, jinak bychom se nepotkali, kdyby nevěnovali veškerou energii svou životní do této chvíle majetku. Tak ten majetek postupně jako odchází, začíná být, nebo ta firma často je prodávána a přichází vlastně prostor na jiné věci. Přichází prostor, jak zatáhnout rodinu. Dětem je 20 až 30 let, tak najednou se odvírá, tak jak to udělat, aby jsme jim neskazili život s těma penězma, kdyby se nám něco stalo, oni to zítra zdědili. Těch špatných zkušeností úspěšných sportovců, který vydělávají velký peníze a neví, co s tím, nebo lidí, kteří vyhráli ve sportce stovky milionů a vlastně jim to taky spíš zkazilo život nebo hodně znepříjemnilo. Těch příkladů je hodně, takže dát pozor na to, aby se tohle nestalo a aby ta rodina jako začala fungovat na trošku jiné úrovni, o tom jsme si povídali v x podcastech, tak nemá cenu asi to rozebírat. A případně, a tam asi většina z nás míří, jak se tam může potom otevřít ta oblast filantropie, která není v tuto chvíli, v tomto případě konkrétním, úplnou prioritou. Z peněz, které rodina dostane, je významná část, která pravděpodobně bude alokována na filantropii, ale ještě ji neřešíme. V první fázi řešíme ten majetek, jak se postarat o ten majetek, v druhé fázi se otvírá a začíná se řešit ta rodina a filantropie ještě trošku stranou. Takže první pohled je ty 3 oblasti a když začínáme majetkem jako tou, která je teďko na řadě hodně intenzivně, protože se struktura majetku změní, tak ty naše diskuze vlastně začaly tím, k čemu ty peníze vlastně jsou. Co je ten účel, jako na co je vlastně chceme využít. Což se zdá jako skoro triviální otázka, o které není potřeba přemýšlet, ale ono to přemýšlení pomáhá kvalitě toho řešení. A ty seš na těch zkuskách stejně jako já, takže když zůstaneme u toho účelu majetku, tak co ty tam vnímáš, že jsou třeba zajímavé věci, které tam procházíme a které mohou být zajímavou inspirací třeba pro naše posluchače? Nepochybně 2 roviny mohou být zajímavé pro klienty i vás posluchače. První je, že vlastně k těm otázkám se mnohdy poprvé může vyjádřit i životní partner či partnerka našich klientů nebo těch, kteří mají zájem tato témata řešit. A ne vždy jsou ty účely, které sledují tito partneři životní, totožné. Takže to vlastně tou diverzitou, tou různorodostí rozšiřuje to zadání pro nás poradce. A v podstatě nám to ukazuje, na co bychom ještě měli pamatovat. A druhá rovina, která je poměrně důležitá, je právě ta šíře toho týmu, který je tam k dispozici té rodině, protože nejenom tou okamžitou interakcí jsme schopni nasdílet vlastní životní zkušenosti nebo zkušenosti jiných rodin, o které máme tu čest pečovat, ale především jsme schopni navnímat ty odpovědi na ty důležité otázky. Protože ze všeho nejdůležitější je ptát se, ale zároveň poslouchat. Takže pak vlastně se ten tým znovu semkne a hledá společně ty odpovědi a občas se stává i to, že někdo řekne, hele, ale já jsem tam slyšel tohle,
nebo slyšela tohle. A ostatní, fakt, já to nemám poznamenaný. Dobře, s tím musíme pracovat. Takže ta šíře toho týmu vlastně dává vyšší záruku našim klientům, že to bude opravdu pro ně. Že to nebude jenom nějaký koncept, který je převzatý, někomu funguje, tak proč by neměl fungovat vám? No, možná potřebujete něco jiného. Já bych řekl šíře a seniorita toho týmu, protože je tam s náma Tomáš Tyl jako šéf analytiků, je tam s náma Šárka Totová jako šéfka našeho týmu account manažerů, je tam samozřejmě Petr Pavlásek jako account manažer pro tohohle klienta a jeho rodinu, ale má k ruce prostě, jsme tam my dva, je tam prostě jako celá šíře firmy, Vašek Krajňák, který s náma řeší spoustu věcí. Takže každý jsme trošku jiný a v tom je to zajímavé podle mýho, pro toho klienta, protože ta naše různorodost je zajímavá, naše kontakty, naše životní zkušenosti jsou různé a díky tomuto řešení může být jako co nejlepší samozřejmě. Mně se moc líbilo, když teď na posledním setkání Martin vlastně řekl zcela otevřeně, hele, a já přemýšlím, proč bych to vlastně měl řešit. A nejenom, že pro nás to byla výzva se popasovat s tím vlastně s tím spouštěčem tady té otázky, ale zároveň i nasdílet naši vlastní zkušenost. A pro Martina to bylo, a řekl to on sám, určitým uklidněním, že je vlastně fajn, že o tom takhle přemýšlí. Protože on má čas o tom takhle přemýšlet. On má čas si klást tu otázku, proč by to vlastně měl řešit, protože to řešíme s velkým předstihem. Zřejmě by si takovouhle otázku nekladl v okamžiku, kdyby bylo měsíc před prodejem velké firmy a určitě by si ji nekladl, kdyby bylo měsíc po prodeji. To by horko těžko doháněl ten rychlík a snažil by se rychle najít nějaká možná optimální řešení. Ale víme, že rychlost v tomto případě není úplně jako rozumná věc. Je potřeba se připravit v klidu, bez emocí, ne s tím, že mám nové 3 miliardy na účtě a nevím, co s nimi. Takže... Dobře tedy. Diskutujeme o 3 oblastech, o majetku, o rodině, o filantropii, diskutuje s klientem seniorní tým. Co dalšího je vlastně jako navazující aktivita, čím vlastně provázíme tuto rodinu? No, my jsme to malinko zmínili, jenom bych se k tomu vrátil. Vlastně u toho majetku jedna z věcí, kterou je dobrý si ujasnit, je, jako k čemu to vlastně děláme, jako proč ty peníze existují, jako k čemu nám jsou, jako co nám přináší. A málo kdo z nás jako se vyžívá v tom, že si ráno jde zaplavat do trezoru ze zlaťáky jako strýček skrblík. Ono by to možná i bolelo, jako skočit do toho zlata. Jo. Takže zdá se to jako triviální otázka, ale vlastně není, protože když člověk si řekne, aha, tak tady to jsou peníze pro mě do konce života, pro mého životního partnera, tady to jsou pro rodinu, aby měla základ do budoucna a aby to sloužilo na nějaké věci, které si ta rodina definuje, k čemu má být ten rodinný majetek používaný. A tady to jsou třeba 3. hromádka na filantropii, tak ono to má důležité přesahy pro to, jak o tu hromádku těch peněz, jak má být velká jednak, protože když mám nějakou potřebu, tak k tomu potřebuji nějaký majetek, abych tu potřebu pokryl. A druhá věc, ta účelovost, k čemu je ten majetek dobrý, souvisí s tím, jaká investiční strategie na tu danou hromádku může být použita. Protože člověk může mít konzervativnější strategii, nebo trošku dynamičtější, nebo velmi agresivní v úvozovkách, ale musí si dobře uvědomovat, na co ty peníze budou použity, kdy budou potřeba, protože když to neudělá a začne trošku to nekontrolovaně řešit, tak by se mohlo stát, že najednou tady mi chybí nějaká likvidita. Já mám x miliard, ale chybí mi peníze někde.
protože nemám cash flow, jo. Zdá se to jako nemožné, ale už jsem to viděl, jo. Láďo, mě teď napadá jedna otázka. Takhle to vypadá, že to jsou racionální diskuze. Jsou tam taky emoce? No jasně, že jsou emoce. A napadá tě nějaká část těch setkání, která by mohla být inspirací pro naše posluchače? Tak tebe určitě nějaká napadá, ale já možná řeknu jednu věc, která si myslím, že byla docela zajímavá a pak nechám tebe, aby si doplnil. Ono těch okamžiků je víc, ale pro mě třeba jedna ze zajímavých diskuzí byla o těch jurisdikcích vlastně. To znamená nemít všechny peníze v jednom místě uložený. A já jsem tam sdílel ten příklad jedné mé biznisové známé francouzské rodiny, originálně dcera, který bylo 30 před 10 lety, tak žila v New Yorku a starala se té rodině o nemovitosti na Dolním Manhattanu. Chytrá holka. A ona říká, hele, můj táta to má vyřešený jako jednoduše. Jo. On vlastně žije a podniká ve 3 jurisdikcích. Ve Francii, v Americe a v Singapuru. Má to tu výhodu, že v těch jurisdikcích žije zhruba 1/3 roku v každé a může danit teda, kde si zvolí, protože nikde nepřekročí ten pololetní nebo půlroční daňový test v úvozovkách pobytu. A má to tu výhodu, že má 3 místa, kam se může vrtnout. Jako když se někde něco bude dít, tak má 3 možnosti a má větší jako klid. No. A na druhou stranu, když jsme o tom se bavili s Martinem a s Janou, tak jsme říkali, no ale to neznamená, že máte mít automaticky 3 jurisdikce jako ve svém majetku. Jako jenom proto, abyste to měli správně, protože úplně jsem to viděl na Martinovi, jako tak teďko mám Švýcarsko, no a ještě jako k tomu jako ještě něco a tamhle to a jak to budu řešit. Jo, člověk si představí ty starosti taky. Ano. A já jsem říkal, ne, ale když budete přemýšlet o tom, že se odstěhujete někam nebo že někde budete trávit čas, tak možná zvažte i ten strategický přemýšlení, že jestli to náhodou taky nespůjde nějakou takovouhle strategickou možnost, jako budu na jiném kontinentu a možná mě to může líp ochránit před nějakými scénáři. Jo. A pak asi ten katalog rizik, když jsme probírali, tak tam trošku taky byly emoce, ale spíš nechám mluvit tebe. Ty máš určitě něco v hlavě, co tě napadá. Já navážu na katalog rizik. Řešili jsme s Martinem a Janou rizika, ale třeba i rizika vyplývající z neočekávaných událostí a po těchto mnoha diskuzích, pojmenování těch rizik a způsobů, jak se před těmi riziky ochránit, anebo alespoň zmírnit jejich dopad, tak padla taková řečnická otázka, Jano, a co by se dělo, kdyby tady najednou Martin fakticky nebyl? A v podstatě Jana spontánně zareagovala, že by byla v pohodě. Ta spontánní reakce sice v ten okamžik vypadala děsně vtipně, podobně teď rozesmívá i nás, nicméně ona by byla v pohodě, protože se ta rizika podařilo pojmenovat a vlastně věděla, že na to není sama, že společně s Martinem hledá řešení, ne až po jeho odchodu. A to si myslím, že byla taková moc hezká emoce, byť ne úplně o pozitivním scénáři. A druhou opět velmi zajímavou emoci, a bylo jich mnoho, tak jsem zaznamenal v okamžiku, kdy jsme se bavili o tom, že vlastně s velikostí majetku roste touha neskazit dětem život. A vlastně Martin i s Janou si notují v tom, hledejme účinná řešení a cesty, které zabrání tomu, že bychom vlastně
dětem zkazili život, anebo že bychom jim ten život nějak stížili. A to si myslím, že je velmi silné zadání, které je potřeba odpracovat, ale ne za měsíc nebo za rok, na kterém je potřeba pracovat kontinuálně. A ideálně s celou rodinou. Vláďo, ty diskuze nejsou jen o majetku. Hodně se točí kolem rodiny a mě velmi zaujalo, jak se mění názory. Jak třeba Martin na začátku zastává nějaký názor, ne vždy úplně totožný s názorem Jany, a najednou díky těm diskuzím a třeba i na sdílení našich vlastních zkušeností říká, to je vlastně zajímavý, o tom ještě budu přemýšlet, nebo budem diskutovat. Jo. Tak já myslím, že tam to bylo evidentní, jako při tom přemýšlení o tom, jak dětem dneska žít život, jak z nich neudělat zlatou mládež, která jako neví, co s penězi a podobně. Tak jak to chtěli řešit, a nechci zacházet do větších podrobností, ale vlastně, protože jsme jim ukázali nějaké naše příklady a příklady dalších lidí, tak jak to byl pro ně zajímavý podnět, který řekli, asi bychom to mohli udělat jinak, než jsme si mysleli. Mm-hmm. A takových okamžiků bylo povícero. Prostě přemýšlení o tom majetku, rodině, do budoucna třeba filantropii prostě vyžaduje nějakou energii. Jo? A nemáme moc lidí, od koho se učit. A my máme tu výhodu, že máme vícero rodin, s kterými pracujeme, a Martin s Janou nejsou jediní, s kterými podstupujeme takovéhle věci. Ano. A bavíme se opravdu o velkých penězích a přemýšlíme, jak na to společně. Máme výhodu, že máme k dispozici týmy ve Švýcarsku, v UBSC nebo v Julius Baer, které nám v tomhle tom jsou oporou a který mají zase dlouhé roky zkušeností. A rozhodli jsme se, že sem přivedeme Denise. Denis Jaffe je člověk, který se zabýval touto problematikou rodinného bohatství a jeho předávání dalším generacem celý život, a dneska jezdí po světě a dělá přednášky. A my jsme měli to štěstí, že jsme se s ním domluvili na tom, že stráví 3 dny tady s námi a s našimi klienty a budeme si s ním povídat o tom, co my jako první, nebo někdo druhá, nebo někdo 4. generace, o čem máme přemýšlet, čemu se vyhnout, na co si dávat pozor. A tyhle ty inspirace, které čerpáme a které samozřejmě zabírají spoustu času, absolvovat nějaký kurz, i když je online, ale trvá půl roku a je to 8 víkendů, tak to samozřejmě Martin s Janou úplně nechtějí procházet. Takže to je na nás nebo na dalších lidech, s kterými spolupracujeme, kteří už mají něco za sebou, a díky tomu, že odpracujeme, tak samozřejmě ten člověk tam vidí tu argumentaci, kterou máme pro ty témata. Ne, že řekneme, máme jiný názor, ale řekneme, proč ho máme a jaké máme zkušenosti, nebo jaké zkušenosti jsme někde viděli. A v tom je to asi to nejcennější, že on na to může strávit relativně málo času, protože má někoho, s kým to může řešit. Já si vzpomínám na nedávno vyslovenou otázku Martinem, kdy říkal, hele, a s kolika vlastně rodinami něco podobného řešíte? A jak jste s nimi daleko? Jako jsou hodně před námi, nebo jsou zhruba tam, kde jsme my, anebo my jsme ti, kteří to tahnou? A pro Martina i pro Janu bylo velkým uklidněním to, že těch rodin je zhruba 30, se kterými řešíme podobná témata, a že to není úplně tak, že by oni byli někde na chvostu a teprve se dostávali někam kupředu. A především si myslím, že pro ně mohlo být uklidněním to, že to je proces, že to není nějaký projekt, že prostě nemáme nějaký deadline, do kterého musíme všechno odpracovat, na všechny otázky mít odpovědi, protože těch otázek je opravdu hodně a některé nás napadají i v průběhu té diskuze. Takže to si myslím, že vlastně Martin s Janou oceňují nejvíc, že jim pomáháme nacházet odpovědi na otázky, trpělivě je pokládáme a čekáme na jejich odpovědi a pak se snažíme společně s nimi hledat řešení, která odpovídají právě
těm odpovědím na ty otázky, které jsme v předchozím období položili. A že na ně nenahrnem 100 otázek najednou. A je to taky o té prioritizaci. Ano. Jo, že tím, že už jsme něco viděli, tak tušíme asi, co může následovat a co by bylo dobré jako další krok. Takže v té poměrně veliké oblasti jdeme krok za krokem a s jasnými prioritami. Začíná to samozřejmě tím, že teďko přijdou peníze, tak je potřeba se o ně postarat, takže nějakou technickým řešením investičním. A jde to přes tu rodinu a jak se stáhnout z té hegemonie, z té vedoucí úlohy, jako aby to nebylo jenom o mně a tak dále. No. Takže těch věcí je hodně, ale to je na dlouhé povídání, to asi nestihneme už dneska. Do tohoto dílu se určitě nevejde všechno. Pepo, ty se bavíš s hodně rodinama, sám jsi čtvrtá generace bohatství. A mě by v tuhle chvíli zajímal tvůj názor, jak bys to shrnul. Zkus se s náma podělit tentokrát ty. OK, já budu stručnej. V podstatě to nejdůležitější je, aby starost s prodejem firmy, to do určitého okamžiku je opravdu starost, nevystřídala starost jiná. Starost, co budu dělat s těmi finančními prostředky, které z prodeje firmy získám, zároveň jak moc zasáhne mě a rodinu změna struktury majetku, protože najednou tam není biznis, který byl třeba usazen do nějaké jurisdikce nebo do nějakých jurisdikcí a je tam finanční majetek. Takže nevystřídat starost starostí. Za prvé. Za druhé, nebýt na to sám, na hledání těch cest a odpovědí na otázky a mít možnost vlastně spolupracovat s někým, kdo mi umožní být na stejné úrovni se všemi členy rodiny. Abych to stále neřídil já jako Lennon. Tento výraz slovenský používáme docela často. Jako len on, někdo, kdo to celé vybudoval. A nepochybně je velmi důležité si uvědomit, protože podnikatele většinou takhle máme v hlavě, že to není projekt, že je to nějaký proces, že bychom měli začít s dostatečným předstihem, ale že odpracováno možná nebude nikdy. Že vlastně potřebujeme i přizvat k hledání těch odpovědí i nástupce, tak, aby i oni se na tom učili, na této zkušenosti, protože třeba oni také v budoucnu budou prodávat firmu nebo jakkoliv restrukturalizovat majetek. Takže v podstatě výhodou nebýt na to sám je, že nezapomenu na ty důležité otázky a že sdílím ty odpovědi i s někým dalším, kdo už má třeba vlastní zkušenost a může mi s něčím pomoci, a nebo mě upozorní právě, hele, a tohle zrovna jsme řešili a tady jsme udělali chybu. Tak s vámi sdílím tu chybu, typu neodhalili jsme včas to, že kontrakt o prodeji je v utajeném režimu, ale někdo, kdo je třeba tím bezpečným přístavem pro poslané peníze, se nás bude ptát, a od koho ty peníze plynou? Z jakého kontraktu? No, a teď si vlastně řeknete, aha, je to v utajeném režimu, no tak my se musíme vrátit k jednacímu stolu s právníky a vyřešit, jak tuto informaci poskytnout, aby jsme se vlastně nedostali do konfliktu s již podepsaným kontraktem. Maličkost. Ale na to se dá zapomenout, protože řeší mnohem důležitější věc. To, že třeba se změní struktura majetku, který je ve výši více jak 5 miliard. Doufáme, že dnešní povídání pro vás bylo inspirací, jako snad i povídání naše jiná, a budeme se těšit zase příště. Naschledanou. Já doufám, že dnešní díl podcastu byl pro vás inspirací. Pokud vás toto téma zaujalo,
Budeme rádi, když ho budete sdílet se svými blízkými a přáteli, kterým může tato inspirace také pomoci. A vám přeji, abyste měli důvod diskutovat toto téma ve vlastní rodině, protože tak položíte bez pochyby dobrý základ zachování rodinného bohatství i v dalších generacích. Pro dnešek se s vámi loučím a přeji vám krásný den. Rádi bychom vás upozornili, že s obchodováním na kapitálových trzích jsou spojená rizika a historické výnosy nejsou zárukou výnosů budoucích. Jakékoliv investiční transakce realizujte vždy v souladu s vaším dlouhodobým investičním plánem anebo po konzultaci s vaším investičním poradcem.